Tak, už to jede. Ahoj, jsem zase tady. Moc děkuju za krásné a milé ohlasy, za krásné obrázky všem dětem, který mi včera poslali. Sešlo se mi spoustu rákosníčků, nějaký ten tip a tap a takhle. A tak jsem rád, že soutěžíte a že jste spoustu těch věcí poznali. Dneska to nebude úplně asi pro ty nejmenší, bude to možná pro starší děti, ale možná, že i ty menší poznají písničky z českých pohádek, z českých pohádkových filmů. Myslím, že tam nebude žádný animák tentokrát. Jsou to všechno hrané pohádky, ale šanci dostanou i ty starší rodiče i prarodiče, protože tam budou starší pohádky, které jsou dodneška populární a známé. Tak jdeme na to. Ještě bych možná řekl, že děti můžou dostat 10 bodů, protože bude 10 ukázek, a rodiče můžou získat 20 bodů, nebo možná i 30, protože byl bych rád, když byste dali dohromady aspoň dva herce, kteří v tom filmu nebo seriálu hráli. Takže děti hádají jenom pohádku, jenom název filmu, a rodiče nebo starší, děti samozřejmě můžou hádat taky jména herců, já myslím, že spousta jich taky budete znát, ale rodičům to uděláme trošku těžší, ale dejte dohromady dva. Možná, že to bude někdy oříšek. Jdeme na první ukázku, číslo 1. Oblíbený Glizanda, to já rád, tak já myslím, že jste poznali, určitě víme tuhletu pohádku, jdeme na číslo 2. Písnička z české filmové pohádky. Tak, poznali jste, já myslím, že když potom si to třeba dáte ještě zpětně, tak všechny ty písničky si můžete s rodiči zaspívat, nebo všichni si to můžete zaspívat. Stačí si najít třeba v mobilu text té písničky a uděláme si takový karaoke session dneska. Karaoke den bude. Takže číslo 3. Thank you.
dolů. Tak to byly tři písničky z toho filmu. Ta první asi nejznámější, ale ty dvě další témata z toho filmu určitě taky jsou vám povědomí, takže možná vám napověděli. Určitě víme, nepochybuju. Jdeme na číslo 4. Já tuhle tu písničku budu hrát trošku jinak, než zněla v tom filmu. Budu to hrát stylem zvaným straight piano, takže takový groteskový trošku styl, jako ze starých grotesek, a ty písnice to docela sluší, takovýhle styl. Mírný překlepy, to patří k jazzu, to patří k tomuhle tomu stylu grotesknímu. Tak myslím, že jste uhodli, jdeme na číslo 5. Písnička z českého filmu, spíš televizní pohádky bych řekl. To byla pětka. Vidím, že mě sledujete výborně. Když tak ty odpovědi nepište sem jako minule, pište si je na papír a nechte hádat ostatní, ale vidím, že na mě máváte, tak to mám radost. Jdeme na číslo 6. Nesmím prozradit, teď jsem to málem řekl. To bylo číslo 6. Jdeme na číslo 7.
Velmi známý film pro děti, já myslím, že to budou znát i ty menší. Tady je hezky, když se zpívají dohromady ty dvě melodie. A do toho se zpívá. Tak si to pak doma rozdělte. Jeden bude zpívat tohle, jeden tohle. Nesmím prozradit ty slova, ale já jsem přesvědčený o tom, že to víte. Jdeme na osmičku. Tady možná zabodují starší maminky, babičky, ale ta pohádka je pořád populární a krásná. Vždycky jde na Vánoce, no tak oni na ty Vánoce jdou skoro všechny pohádky, ale na tuhle tu se vždycky podívám rád. Je teda starší a jdeme na něj, jdeme na tu ukázku. To byla osmička, já jsem se tady dneska udělal takový taháky především proto, abych nepomotal zase to pořadí jako včera. Tak máme tady poslední dvě ukázky, tohle bude číslo 9. Ani ne tak pohádka, jako spíš dětský film, ale spíš bych řekl, že to je rodinný film, že to je úplně pro všechny, nepochybně to budete znát. Čekajte, tady mi padá Ježíš v kleci, než začnu. Ale to nebude záda hlavolamu. Takový je krásný. Umím ho i dostat ven, říkejte mi velký vont. Tak, jdeme na tu devítku.
knížku mají určitě všichni. No a je tady poslední, číslo 10. Hádejte, určitě to budete znát. Zatím nic? Ale teď už to poznáte. A ještě písnička ze stejného filmu, velmi hezká, ona to je spíš taková série filmů. No a je to. A máme všechno. Tak jdeme na vyhodnocení. Na začátku jsem říkal, že děti měly hádat jenom názvy filmů nebo těch seriálů. A rodiče, když dají dohromady jména dvou herců, tak mají za každýho jeden bod. Takže číslo 1 byla pohádka krásná, stará docela, z roku 1955, O Bušku z Pytleven. Hudbu napsal Jan F. Fischer. No a těch herců tam je víc, samozřejmě asi někdo napsal Ladislav Pešek, Josef Bejvl nebo František Smolík. A dvojka, Z čerty nejsou žerty, hudba Jaroslav Uhlíř, 1984. A zase jste určitě věděli ty herce některé, Ondřej Vetchý, Viktor Preiss, Vladimír Dlouhý, Josef Kemmer. Číslo 3, Pyšná princezna, krásná pohádka, černobílá, do dneška velmi platná. Z roku 1952, hudba Dalibor Cyril Vačkář. No tady to asi bylo možná trošku těžší pro děti, ta jména, ale dospělí určitě napsali si Alena Vránová, Vladimír Ráš, Stanislav Neumann nebo Miloš Kopecký. Číslo 4, pohádka Honza Málem králem z roku 1977, to jsem se já narodil, já jsem ročník 77. Hudba Jiří Sternwald, tady asi každý napsal Jiří Korn v titulní roli toho Honzy. No a vedle něj byla mladěnka Naďa Konvalinková, hrál tam i František Filipovský a Josef Kemmer. Číslo 5, televizní pohádka Princové jsou na draka z roku 1980, hudba Jaroslav Uhlíř. Tam hrál Jan Čenský, Ivana Andrlová, Vladimír Menšík nebo Jiřina Bohdalová. Číslo 6, Chobotnice z druhého patra. To téma určitě znělo i v tom pokračování, který se jmenuje Veselé Vánoce přejí Chobotnice. Myslím si, že tam bylo taky, takže kdo napsal Veselé Vánoce přejí Chobotnice, má taky bod. Hudba Angelo Michajlov. Hrál Pavel Zedníček, Dagmar Veškrnová, Miroslav Macháček, Boris Rezner. A kdo si vzpomněl na jména těch dětí, tak je teda dobrý. A já jsem to třeba nevěděl, ale Žaneta Fuchsová, ano. Milan Šimáček byl ten Honzík.
její brácha. Číslo 7, Adží Duchové, zase můj ročník, 1977. Jiří Sovák, Vlastimír Brodský, Lubomír Lipský. No a spousta těch dětských jmen, to asi nevíme, no, tak tam těch herců dětských bylo spousta. Věřím, že máte už spousta bodů nazbíráno. Číslo 8, Princezna se zlatou hvězdou, nikoli na čele, někdo to tak říká, ale ten film se jmenuje Princezna se zlatou hvězdou. Hudba Bohuslav Sedláček, rok výroby 1959. Tady asi víme Josefa Zímu, Stanislava Neumana a Josefa Vinkláře. Josef Vinklář, Stanislav Neumann, to jsou ty dva kuchtíci. A kdo si vzpomněl na titulní roli nebo jméno titulní představitelky, tak je dobrý, Marie Kyselková se jmenovala, nebo jmenuje. A devítka, to je film dětský Jak dostat tatínka do polepšovny z roku 1978, hudba Václav Zahradník, hrál tam František Němec, Jana Prajzová a možná, že děti si pamatují i toho dětského herce, slavného, úžasného, to byl Tomáš Holý. No a desítka, to byla série filmů, těch filmů bylo spoustu, není to ani tak seriál. Je to samozřejmě Pan Tau. Hudbu dělala taková osvědčená trojice skladatelů Bažan, Dhál a Malásek. A tady, kdo jste hádal herce, tak v podstatě jste mohl napsat úplně kohokoliv, protože v průběhu těch filmů, v průběhu těch dílů hráli fakt skutečně skoro všichni. Podívejte se třeba na ČSFD, tam je ten seznam abecední a je to třeba 300 herců, co jsem viděl. Takže moc děkuju, doufám, že se vám to líbilo, když tak mi napište do komentářů, kolik jste získali bodů. A zítra zase něco vymyslíme, ještě přesně nevím co. Každopádně se opatrujte a mějte se hezky. Ahoj!